minulosti se zde mladí hudebníci v rámci ZUŠ festivalu mohli setkat například s Janou Kiršner, Evou Farnou, Pavlem Šporclem a dalšími populárními interprety. Takové společné vystoupení je pak pro začínající muzikanty velkým zážitkem. Jsem pyšná na to, že se podařilo rozjet projekt festivalu ZUŠ Alfreda Radoka, kdy se vždy setkává interpret profesionál s žáky školy. Ten interpret profesionál inspiruje je pro děti jakýmsi motivačním vodítkem a ono to funguje, škola má stále víc a víc zájemců a skvělých absolventů. Absolventkou základní umělecké školy Alfreda Radoka je například Markéta Irglová, držitelka Oscara za píseň k filmu Once. Základní umělecká škola Alfreda Radoka se výrazně orientuje na souborovou hru a v každém ročníku festivalu dostane některé ze školních těla šanci prezentovat se před nabitým festivalovým amfiteátrem a jako předkapela hlavní hvězdy. Letos to byl orchestr Jazzušák. Jeho název v sobě zahrnuje zkrátku ZUŠ a zároveň slovo jazz a proto je velmi výstižný. Na naší škole se vedle individuální výuky na hudební nástroje vyučuje také souborová hra. To, co vidíte za mnou, právě náš Jazzušák, je svým způsobem velká souborové těleso, které vzniklo jednak, protože jsme chtěli mít Jazzušák, jinými slovy velké jazzové těleso, kterým se budeme chlubit a které bude předvádět to, co předvádí. A zároveň to plní právě tu povinnost, aby žáci měli tu souborovou. Jazzušák funguje 12 sezon, v podstatě teďka čítá nějakých 45 lidí, včetně mě a zpěvačky. Trénujeme jednou týdně hodinu a půl a děcka jsou natěšené na každý koncert a já se vždycky taky hrozně těším, protože je to ohromná legrace a hrozně si to užíváme, to hraní, tu muziku. Pro školu velmi příjemným efektem úspěchu této kapely je příliv nových žáků, kteří se přihlásili třeba právě po návštěvě koncertu. Protože to je lákadlo pro ty děcka, aby si mohli někde zahrát. Po vystoupení Jazzušáku se pozornost diváků přenesla k hlavnímu pódiu, kde už byla připravena impozantní divadelní scéna pro závěrečné vystoupení brněnské kapely B-Side Band a Vojtěcha Dyka. Já jsem velice rád, že se podařilo Vojtu Dyka a jeho B-Side Band získat pro vystoupení u nás ve Valašském Meziříčí, protože je to úžasné hudební těleso. Já jsem ho viděl před rokem na Holešovské regatě a tam mě doslova uchvátili. Proto jsem rád, že se nám podařilo spojit síly spolu se Zuškou Valašskou Meziříčí. No a dnes tady tyhle ty skvělé hudebníky můžeme vidět a slyšet na vlastní oči a uši.